V dnešním obvyklém čase našeho zpravodajství bych vás ráda přivítala u 39. vydání Vimperského zpravodajství. Máme pro vás nachystány opět nejnovější informace z Vimperka. Přeji vám příjemné sledování našeho zpravodajství. V současné době probíhá v našem městě řada investičních akcí. Mezi nejvýznamnější patří rekonstrukce ulic 1. máje a Čelakovského. Začala také realizace napojení areálu u sloupu na městskou kanalizaci. O těchto investičních akcích jsme si povídali se starostkou města Jaroslavou Martanovou. V současné době jsou práce na ulici 1. máje v plném proudu. Je puštěno do předčasného užívání část komunikace od okružní křižovatky na Fišerce po kulturní dům Cihelna. Nyní už se pokládaly vrstvy asfaltové v té druhé části, tak aby bylo možné objíždět, ale skutečně jenom pro zásobování objekt restaurace Hamajdy, tak aby tam mohl být přístup. Takže blížíme se do zahájení prací do samého finále, kdy by měly začít pokračovat práce od Hamajdy po ulici Nad Staronem a po ulici Krátkou. To znamená, že opět se půjde do země, budou se vyměňovat kanalizační řád, vodovodní řád a budou zřejmě plynaři pokračovat s výměnou plynovodního potrubí. Všechny práce podle harmonogramu by měly být dokončeny začátkem prosince, tak my věříme, že to zvládnou. Samozřejmě jako u každé stavby i zde se vyskytují komplikace, ale díky tomu, že je tam velmi dobrá komunikace se zhotovitelem stavby i zhotovitelem projektu, tak práce pokračují cirka v souladu s harmonogramem. Dochází tam postupně k některým dílčím úpravám, kdy se tam snažíme zlepšit možnost pro parkování, ale také upravujeme některé věci, které se týkají mobiliáře. V ulici Čelakovského máme od 1. září úplnou uzavírku komunikace, protože je to slepá komunikace. Práce tento týden pokročily, pokládají se vrstvy, pokládá se i asfalt, takže příští týden 23. září máme jednání, kdyby se mohla Čelakovského ulice pustit do předčasného užívání, takže asi ani nebude nutno mít tuto ulici uzavřenou do konce září, to znamená do 30. září, a lidé opět budou moct najíždět s auty před objekty, kde bydlí, k panelákům dozadu v té čelní části. Jsme za to velmi rádi, že nám přálo počasí, firmě, že přálo počasí a nevyskytly se tam nějaké vážnější komplikace. V letošním roce asi předposlední akcí, kterou zahajujeme z větších investičních akcí, je kanalizace areálu u sloupů, kdy budeme propojovat kanalizačním řadem tento areál s kanalizací v ulici Pivovarská. Staveniště bylo předáno začátkem měsíce září a měli by v průběhu, pokud jim to bude povětrnostní podmínky dovolovat, tak by měli stavět a v příštím roce by to mělo být dokončeno. Ještě si prověřujeme možnost získání dotace na vybudování vodovodního řadu a úpravny vody v areálu u sloupu a uvidíme, jestli se nám to podaří, tak mohlo by to být zajímavé pro nás finančně. Původní plány také byly, že bychom tohle udělali v areálu u sloupu, ale vzhledem k tomu, že v letošním roce jsou výrazně kráceny finanční prostředky z rozpočtového určení daní, tak jsme na této akci pro letošní rok škrtli 4 miliony a uvidíme, jestli ji budeme dávat do plánu na rozpočet do roku 2021, ale to ukáže čas. Volby do zastupitelstev krajů a volby do Senátu parlamentu České republiky se budou konat ve dvou dnech, a to v pátek 2. října od 14 do 22 hodin a v sobotu 3. října od 8 do 14 hodin. Další informace k připravovaným volbám vám prozradí Jana Šererová. Takže příští týden proběhnou volby do zastupitelstev krajů a do 1/3 Senátu parlamentu České republiky. Volby se budou konat 2. a 3. října. V pátek 2. října se začne hlasovat od 14 hodin do 22 hodin a v sobotu od 8 hodin do 14 hodin. V
případě, že některý z členů nedostane nadpoloviční většinu všech platných hlasů do Senátu, tak se bude u nás konat druhé kolo voleb a to se bude konat v pátek 9. a v sobotu 10. října. Volební lístky se v současné době už roznáší do schránek a každý volič by volební lístek měl dostat do úterý 29. do své schránky. Je jedna modrá doručovací obálka, ve které najdete jak volební lístky do zastupitelstev krajů, tak i volební lístky do Senátu. Volební lístky do krajů jsou šedivé a do Senátu jsou žluté barvy. A jenom připomínám, že máme volební obvod číslo 12 Strakonice. Každý volič by měl mít s sebou platný občanský průkaz nebo cestovní pas. Letos nás samozřejmě budou provázet mimořádná opatření, takže každý volič při vstupu do volební místnosti musí mít roušku nebo obdobnou ochranu nosu a úst. Dále před každou volební místností bude dezinfekce, aby si mohl vydezinfikovat ruce a je nutné dodržovat odstupy 2 metry. Samozřejmě musí dodržovat pokyny členů okrskové volební komise. A dále se ještě doporučuje i využít vlastní psací potřeby. Volič při vstupu do volební místnosti se prokáže totožností a pak obdrží obálku šedivé barvy. To je pro volby do zastupitelstev krajů. Způsob hlasování do zastupitelstev krajů je takový, že do obálky dá jeden hlasovací list za jednu volební stranu nebo za politické hnutí a v těchto volbách může ještě zakroužkovat maximálně 4 preferenční hlasy. Co se týká voleb do Senátu, tak dostane úřední obálku žluté barvy, kam v prostoru určený pro hlasování vloží jeden hlasovací lístek. Tady se žádné úpravy nedělají. Volební místnosti zůstávají na stejných místech, takže volební okrsek číslo 1 a 2 je vlastně v základní škole Tomáše Garrigua Masaryka v parku. Volební okrsek číslo 3 a 4 se nachází také v základní škole Tomáše Garrigua Masaryka v ulici 1. máje. A volební okrsky číslo 5, 6 a 7 se nachází v základní škole Smetanova na sídlišti. Tady bych chtěla upozornit na jednu změnu, že volební místnosti se vždycky nacházely v prvním patře, ale díky mimořádným opatřením v letošních volbách budou volební místnosti až v druhém patře. Takže tady bych chtěla apelovat na to, pokud někdo má problémy s chůzí do schodů, tak při vstupu do budovy bude určitě cedule, kde bude telefonní kontakt a možnost si na tento telefonní kontakt zavolat a členové z okrskové volební komise přijdou s přenosnou volební schránkou dolů, aby nemuseli absolvovat cestu až do druhého patra. To se týká v případě zdravotních problémů. Nebo je možné, aby si volič na obecním úřadě nyní nebo přímo u členů okrskové volební komise domluvil a my přijedeme za ním domů s přenosnou volební schránkou. V letošním ročníku participativního rozpočtu bylo v Imperáky navrženo celkem 5 projektů. Z nich 4 postoupily do hlasování. Hlasovat bylo možné v kategoriích do 50 tisíc a v kategorii do 200 tisíc korun. Z výsledky hlasování, které trvalo od července do poloviny září, vás seznámí Renata Lešková. Tak já bych chtěla předem poděkovat úplně všem, kteří buď projekty samotné navrhli, nebo o ně hlasovali, protože tím, že se zajímáme o veřejné dění ve Vimperku, tak tím Vimperk posunujeme dále. Jsem moc ráda, že ta účast byla zajímavá, nebyla taková jako loni, nicméně je vidět, že Vimperáci mají své město rádi a projekty, které byly navrženy, tak jsou opravdu zajímavé.
A co se týče konkrétně těch navržených projektů, navrženo bylo 5 projektů. Jeden projekt jsme bohužel nemohli pustit do veřejného hlasování. Tam jsme se s navrhovatelkou domluvili, že projekt prostě nemůže být z různých důvodů dále zpracováván. A ve dvou kategoriích, to znamená v kategorii do 50 tisíc, byl navržen pouze jeden projekt a v kategorii do 200 tisíc byly navrženy 3 projekty. Následně potom při hlasování, které probíhalo v průběhu letních prázdnin až do 15. září, uspěli a nejvíce hlasů obdržel projekt Pivovarské terasy 2. To je v kategorii do 200 tisíc. Dále byl navržen projekt, který bude v příštím roce realizován, nové přírodní schody v parku, zkrátka v parku. A projekt bohužel, který veřejným hlasováním neprošel, respektive nedostal to potřebné množství hlasů, aby přehlasoval nebo víceméně dostal více bodů než předešlé dva projekty, byl projekt druhá etapa rekonstrukce hřiště na Boubské. Čili máme 3 projekty, které budeme v příštím roce realizovat a mezi které rozdělíme až 500 tisíc korun. V loňském roce jsme také vybrali, nebo respektive veřejnost vybrala několik projektů. Byl to 0. ročník, takže jsme si projekt participativního rozpočtu zkusili. Mnohé jsme se naučili. Některé projekty máme hotové, v některých projektech budeme pokračovat i v roce příštím. Hotovo je arboretum, takže všechny do arboreta srdečně zvu, abyste se došli podívat, jak v podstatě vypadá projekt navržený, realizace projektu navrženého paní magistrou Hříbalovou. Dále máme hotovou první etapu hřiště na Boubské. Tam je také hotovo částečně, tak jak to bylo navrženo a schváleno. A začínáme se věnovat lavičkám. To byl projekt, který navrhl pan inženýr Petrášek. Po městě budou rozmístěny lavičky, které určitě usnadní a ulehčí pohyb po městě našim seniorům a jiným skupinám osob. Co se týče mostíku Lávky přes Křeclánovský potok v areálu nemocnice Vimperk, tak tam je to trošičku složitější, nicméně i tam doufáme, že se dohodneme a v této chvíli to vypadá, že v průběhu roku 2021 bychom i tam mohli mít hotovo. Takže děkujeme za trpělivost a velmi rádi budeme dále s navrhovateli v tomto projektu pokračovat a diskutovat. Na pátek 18. září byl v sále Městského kulturního střediska připraven absolventský koncert žákyň základní umělecké školy Vimperk. Během koncertu se představili Adéla Bile, absolventka 1. stupně, a Tereza Zámečníková, absolventka 2. stupně studia zpěvu ve školním roce 2019-2020. Proč jen já jsem tak smutná?
Sportovní areál na Vodníku hostil v neděli 20. září finálový závod šumavského poháru MTB 2020. Závodilo se v kategoriích od nejmenších až po profesionální jezdce. Tratě prověřili jak fyzickou připravenost, tak technické dovednosti závodníků. Tady na Vodníku dnes pořádáme finálový závod šumavského poháru, což je vlastně čtvrtý závod celého seriálu, který je tady pro děti z jihočeského regionu, zaměřený hlavně na děti a mládež. Závod se jede jako rouby velká cena Vimperka a vzhledem k tomu, jak se vyvíjela letošní sezóna, kdy spoustu závodů bylo kvůli omezením kolem koronaviru zrušeno, tak jsme se rozhodli pojmout ten závod trošku ve větším a přitáhnout sem i nějaký elitní závodníky. Takže tady máme docela našlapanou elitní kategorii. Kategorie jsou od nejmenších dětí, tuším, že nejmenší kategorie je děti do 6 let nebo 5 až 6 let. Celý seriál je zaměřený hlavně na malé děti, aby jsme je přitáhli ke sportu a k cyklistice. Takže je to od 6 let, pak jsou dvouleté kategorie až po nějaký 15-16 letý děti a samozřejmě máme kategorie pro dospělí, ať jsou to muži, hobby, veteráni a speciálně tady bude zajímavá kategorie elitních mužů a žen. Z těch top men, který můžeme jmenovat, je to třeba Honza Škárnicl, což je reprezentant olympionik, Jan Vastl, taky český reprezentant, je tu dokonce zahraniční účast, kde je tady Norco tým, Norco Factory tým z Kanady, kteří se chystají na závod světového poháru v Novém městě a vlastně přípravu si spetřili naším závodem, takže startovka v kategorii elitních mužů je opravdu nabitá. A i elitní ženy, tady máme Jitku Čábalickou, což je česká jednička, a Karla Štěpánová, taky přední česká závodnice na horských kolech. Pro děti se snažíme dělat ty tratě schůdný, aby to bylo, nebyla velká vstupní bariéra, mohli si to zkusit skoro všichni. Nicméně od, řekněme, nějakých kadetů a juniorů, což znamená těch starších kategorií, už jsou ty tratě opravdu náročné, jak fyzicky, tak technicky. A pro elitu je to v podstatě to samé. Dílka okruhu není tak strašná, je to nějaký 3,5 km, ale je to hodně technický a hodně kopcovitý, jak nahoru, tak dolů. Úplně přesný číslo nevím, ale myslím si, že to bude tak kolem 170 závodníků, kdy asi největší účast je v těch dětských kategoriích a pak, jak už jsem zmiňoval, je velmi silně obsazená kategorie elita. Zastoupení vimperských je slušný, jako pořádající tým, tady máme všechny závodníky a cílem je vlastně přitáhnout vimperáky ke kolu, hlavně u těch dětských kategorií, takže si myslím, že se to docela povedlo a vimperských závodníků tady bylo dost. Pro elitní kategorie, protože, jak už jsem zmiňoval, chtěli jsme přitáhnout vlastně špičkový závodníky, tak jsou vypsané finanční prémie, kdy celkově se na finančních prémiích rozdělí 33 tisíc korun. Finanční prémie jsou pro hlavní kategorie, což jsou muži elite, ženy elite, junioři a juniorky. První muž bere 10 000 korun, takže velice slušná motivace i pro ty špičkový závodníky, aby sem přijeli. Pohádku Kocour v botách můžete vidět v podání divadla Buchty a Loutky v neděli 27. září od 15.30 v Městském kulturním středisku. Žili byli tři bratři a tatínek jim nechal dědictví. Nejstarší syn dostal mlýn, prostřední peníze a nejmladší, na toho zbyl jen kocour. Ale pozor, on tak docela obyčejný není, on totiž mluví a dokáže taky ledacos vymyslet a zařídit. Polské drama Corpus Christi bude promítáno v úterý 29. září od 20 hodin. 20-letý Daniel projde v nápravném zařízení pro mladistvé duchovní proměnou. Chtěl by se stát knězem, s jeho trestním rejstříkem na to ovšem nemůže ani pomyslet. Když je propuštěn a má začít pracovat v truhlárně na malém městě, převlékne se po příjezdu do kněžského a díky náhodě se ujímá péče o místní farnost. Příchod mladého charismatického pastýře rozčeří stojaté vody a místní komunita může s jeho pomocí začít pomalu léčit své rány. Začátek října bude opět ve znamení architektury. Od 1. do 7. října zamíří festival Den architektury do stovky měst a obcí napříč Čechami, Moravou a Slovenskem. A chybět nebude ani město Vimperk, kde jsou na čtvrtek 1. října připraveny dvě přednášky. Od 17 hodin proběhne virtuální procházka městem s historikem Ladislavem Čepičkou. Od 18 hodin se můžete těšit v kavárně ve Skále na prezentaci diplomové práce Kateřiny Čenovské.
Od 1. do 31. října si můžete v předsálí Městského kulturního střediska prohlédnout výstavu Muži s minulostí. Výstava fotografií představuje azylový dům svatého Petra v Záblatí jako místo, kde se pomáhá lidem, kteří se dostali do těžké situace. Kavárna Happy Coffee hostí od 1. do 31. října výstavu fotografií Jana Lišky s názvem Větrné mlýny. Celý blok reportáží jsme již vyčerpali. Děkujeme za jeho sledování a budeme se na vás těšit opět za týden.